No, takhle nějak jsem to chtěla. Tak jsem spokojená. Tak a děkuju. jak teďko dělá Kraus show, dělá Eliška Králová. Takže reální jméno Katka Králová, lektorka nevýchovy. Díky moc krát děkujeme. Kamarádka dětí ještě. Kamarádka dětí, Kamarádka to je hezký, dětí, to je hezký. líbí. A to asi potvrdím, protože si chtěla, aby jsme vzali Františka, to se mi líbilo. To je vidět, že máš opravdu zájem. Víš? To asi fakt jako baví. No, to bylo jako milý. Slyšela, tak já jsem říkala, Ježíš, já bych to tak chtěla poznat. On mi říkal do toho telefonu, jak tam měly ty kočičky a tak jsem říkala, to musí být super klub. No nic, no, dobrý. A budete mít teda nějaký školky? Nebo jak, jo? Jo, ono to totiž není, jakože ta online část je proto, aby do toho mohlo vstoupit co nejvíc rodičů, aby si to mohli zažít, vyzkoušet, aby to mohlo jako začít aplikovat. Pak máme taky živý kurzy, které jsou 5týdenní a potom teda makáme na těch školách. Jo, tak to je hezký. No. A ty školky budou fungovat jak teda ještě? Jako mateřský školky prostě, školky, no. dální. Tam přijdeš děti a oni tam s ním budou takhle... Budou jakoby tohle jako zůstat Montessori, tak vy budete prostě jo, mít svoje, nevýchova. No vždyť ty jsi mi to říkal, ale ty, to se mi líbí školky, právě. Jako, že prostě budou mít třeba svoji školku, kde tady bude Káťa. To už asi Káťa nebude, no. Ale jako chůva by byla skvělá, viď? A tam bude normálně jakože metodou nevýchovy se prostě budou vychovávat děti. To je hezké, kdy to bude, my jsme tam Františka dali, přestěhujeme. No my jsme si jako mysleli, že to bude rychle. Teďko to se zdá, že to tak rychle nebude, protože chceme, aby to stálo za to. Aby, když tam rodiče svoje dítě dají, tak aby věděli, co je to, co dostanou, co to dítě dostane. A tak. To vzešlo z nich, že jo. Že oni chtějí tam to dítě do takovéhle školky dát a pak třeba se najdou i lidi, kteří budou se toho nějak účastnit. Přesně. Takže uvidíme, taky spousta věcí záleží na penězích, takže uvidíme, jak rychle dokážeme všechno to jako skoordinovat. Ale jako tak to je velký plán. Krůček po krůčku jdeme zatím. Tak to vám fandíme. No, díky moc. To je super. Takže co? Děláme ještě nějaký závěrečný něco? Takže já bych to vypla a jdeme dojíst ten koláč. Vypneme a dojíme ten koláč? Bude to všecko? Tak jo. Tak to uteklo rychle, jak dlouho jsme to vlastně Já točili? nevím. Já nevím. Neuděláme nějaké rozloučení? Aby tam Michal střihnul na závěr? A jaký? Nějaký, že jsme se rozloučili, zamávali, nebo jak to máme ukončit? Ahoj! Co? Můžem. Co? Můžem. No, hlavně moc nepřemýšlej o tom. Zamávali, jo. Co? Ahoj. Co, Michale, co mám udělat na závěr? Já jsem tohle výborný. Jo. Jo. Tak asi řeknu opravdový jména, ne? Teď to všichni ví, ne? To přece všichni vědí. Počkat, na mě už jste to řekli, tak hezky. Jo, to je pravda, no ty konečně se odhal, Richarde, no. Prostě svoje alternativy. Proč mi? Připravený, to je Olga a Vladimír. To ještě jako jednou jako pojede, to bude potom normálně jako další prostě show, kde budou dělat jenom my dva. A možná taky můžeme být hosty. A to bude Olga a Vladimír, takže to jsou naše alter ega, jsme šli v úzky na jedno. Jsme řekli, hele, potřebujeme trošku jako někoho, jako, víš, jako to, kdo si fakt může dělat úplně, co chce. To se zakecáváš, řekni svoje jméno, přiznej se. Já svoje jméno, já jsem Martin Karnánek, každý zná. Já jsem Jitka Stehlíková. Ty jsi Jitka Stehlíková a ty jsi? Katka Králová. Takže pozor, takže se odciťte vlastně, my jsme se na začátku nacítili. Jo. Takže se odciťte zpátky do svých rolí. Máte to? Jsme zpátky. Byl dobrý trip. Ahoj. Ahoj. Mějte se krásně. Nashledanou. Děkujeme taky. Díky, je to super. Tak ready.